Obyvatelé Žirovnice mají novou úpravnu pitné vody. Ta nyní vstupuje do ročního zkušebního provozu. Celá rekonstrukce probíhala za plného provozu, aniž by obyvatelé města cokoliv zaznamenali na dodávkách nebo kvalitě pitné vody. Je to skutečně tak, byť to bylo velice náročné jak pro zhotovitele, tak i pro provozovatele skoordinovat všechny činnosti, aby v průběhu té roční rekonstrukce nedošlo k žádné odstávce nebo zhoršení kvality vody. To vyžadovalo pečlivou koordinaci prací a spolupráci mezi provozovatelem a jednotlivými dodavatelskými firmami. To je právě to, že ta spolupráce zhotovitele s provozovatelem Čevakem AS byla opravdu výborná. Samozřejmě pro město je to velmi významná investice. Řekl bych, z hlediska rozsahu je to druhá největší investice v té novodobé historii města. V uplynulých 11 měsících byly na úpravně vody osazeny a provozně odzkoušeny všechny podstatné části technologie pro úpravu pitné vody. Novou modrobílou fasádu dostala také samotná budova úpravny. Úpravna vody v Žirovnici prošla poměrně zásadní rekonstrukcí. Tím hlavním důvodem bylo zajistit větší bezpečnost a kvalitu vyrobené pitné vody. Celá akce zahrnovala výměnu původních úpravníkových jednotek za moderní tlakové filtry. Osazena byla také nová ionizační jednotka, zařízení pro dávkování chemikálií a řídící systémy. Pro rozvoj města je to investice velmi důležitá, protože my upravujeme vodu z rybníka Ješkovského, takže ta úprava vody je přeci jenom náročnější než z podzemních zdrojů a ta kvalita té surové vody se v průběhu roku také mění a úpravna, která má kvalitní řídící systém a kvalitní technologie, nám zaručuje stabilní kvalitní pitnou vodu během celého roku. Nové technologie přinesou zásadní zlepšení stability provozu úpravny. Rekonstrukci úpravny podpořila také dotace Státního fondu životního prostředí ve výši 27 milionů korun.